Tak, tady se mi líbí na tom hřišti, že tady máme hezké tréninky a pak se mi líbí ten les. A jakože tady s kámošema třeba blbnem ve výřivce, zase v hotelu, že tam třeba nás hází téhle skáme bungee jumpingy a pak se mi líbí holky. Holky. A líbí se tě všechny, nebo už nějaká konkrétní jedna nebo dvě? Dvě. Kačka a Michala. Ty už znáš jejich jména. Jo. A byl už jsi u nich na pokoji? Kolikrát? Jednou. Jednou? Jednou dneska. A Včera. Včera. A předtím? Předtím ne. Předtím ještě ne. A dneska tam taky půjdeš? Nevím. Nevím, nemáš ještě pozvánku. Uvidí se. Dobře. A co jídlo? Tak mě chutná tady nejvíc zvířek a vaří to strašně dobře, mě to chutná. Já jsem chtěl, aby mi takhle vařila mamka doma. A žízeň nemáš? Žízeň, jo, tak tady čaj, ten je jakovej slaný, ale mají tady cukr, takže si do něj můžeme dát cukr a pak je jako sladký, někdo si ho tam dává až moc a pak to má jako nějaký lízáčko, tak ale já se samém si tam dáváme jako ne dost ani málo, takže nám to chutná. A tvoji kamarádi z pokoje mi říkají, že v noci chrápeš. Je to pravda? Pravda. Ne? Tak kdo tam chrápe v tom vašem pokoji? Honza Fremr. Honza Fremr chrápe. Aha. Člověče, asi má rýmu, tak chrápe. Tak.